Tak, prosím s vámi, přátelé, zdraví vás Michael a já vás opět vítám u dalšího dílu ze Země kostky. Tentokrát to bude takový poněkud dost asi krátký díl a převážně informativní. Jedná se o to za prvý, jak vidíte, mám tady Země kostku dostaný na server, takže momentálně už pojedu Země kostku na serveru. Přinesl jsem si všechny své informace, takže jak vidíte, normálně tady je seznam hráčů. Tak, já začnu těma informacima logicky, že jo. Tak první věc, kterou jste jako slyšeli, je to, že už budu hrát na serveru. Druhá věc je ta, že nejsem si jistý, jestli to je dobrá volba, protože ačkoliv jsou teda povolený, samozřejmě funguje všechno, jo. Nemůžu ničit a tak dále. To samozřejmě nejde, to funguje. Ale zjistil jsem, že tady v jedné té vesnici někde tam v dále, kde jsme pouštěli ten jeden mlejn, jestli si pamatujete, u toho obrovského pole, tak ten se netočí. Tak nevím, jestli to je jenom chybou toho, že jsem přinesl tu mapu, anebo serverem, že tu nebudou fungovat nějaký příkazy, nebo prostě server to všechno nestíhá plnit. To poznáme časem, takže pokud by byl nějaký problém, tak bych hold musel se vrátit zpátky na single. Ale třeba tady vidíte, že tohle to funguje. A buď pokračovat normálně sám na singlu, anebo doufat, že to všechno půjde. To je jedna věc se serverem. Samozřejmě už jsem v kontaktu s Memonexem, který odsouhlasil můj návrh, že bychom potom mohli v pekle pokračovat spolu. Tudíž už byl i tady na serveru, já jsem si od něj nechal poslat samozřejmě nick, abych ho přidal na whitelist. Samozřejmě je to server chráněný whitelistem, takže se sem nikdo nedostane. A nechal jsem si od něj zabalit a poslat složku z player data. Tu jsem se vložil k té své a funguje to. Měl svoje věci, byl tam, kde skončil na singlu. Jediný problémeček byl je, že achievementy máme spojený, takže on má moje. Nevím, ale asi s tím nic neuděláme, co se dá nic dělat, prostě achievementy bude mít spojený. Každopádně vidíte achievementy vpravo, tak byl jsem tam pouze já a on vidí taky moje, nejsme tady oba. Nevím, možná, že časem se to spraví, že tam budeme oba, nebo netuším. Asi bychom to měli začít od začátku a fakt by to fungovalo, ale to je nesmysl. Tudíž, to je další věc. Tím pádem se dostávám k tomu, proč tohle video bude asi krátký. Je to z toho důvodu, že já jsem se vlastně dostal do fáze hry, kdy už teďko se můžu rozhodnout buď zkusit splnit ještě nějaký menší mise a loadat se tu někde městem a hledat tam, kde jsem byl a netrefil jsem se někam, nebo jsem něco přelídnul, a nebo jít do pekla. Jenomže do toho pekla já chci jít s Memonexem, budeme hrát kooperativně. To znamená, že Země kostka bude na nějakou dobu umlčená, dokud mě Memonex nedožene. A já věřím tomu, že to bude celkem rychle, protože on teďko říká, že chce natáčet v obden Země kostku, tudíž to asi moc dlouho trvat nebude. A pak bychom se na to vydali společně. To znamená, že já teďko se vrátím k tomu, proč jsem tady. Jak vidíte, já jsem tady u toho statního orla. Mám 26 šípů, včetně luku. Jediná věc, která teď samozřejmě osobně nevím, jestli bude fungovat tohleto, protože za první jsme na serveru a za druhý, když teď přijdu ke královi, tak mi flákne šutrákem do držky. Sebere mi 3 srdíčka, řekli mi, že jsem mizerný střelec, abych zdrhnul. Takže já netuším, jestli to tady bude fungovat, takže to vyzkoušíme. Já zkusím trefit to hnízdo a uvidíme, jestli vidí ten slepice. Znova. Pojď, slípko. Orle, pojď. Pojď, trv se, vyleď. Ať to mám splněný. No, musím být tady. Na flakon zkusím další šíp. Pojď. Vylítni. Neblbni, nebuď kjáva. Vyplaším tě, pojď. Pojď ven, no nestyď se, vylítni. Takže vypadá to, že tady už to fungovat nebude. Já zkusím trefit pár těch terčů. Moc těch šípů nemám, zkusím pár těch terčů trefit. To bylo pozdě asi. A zkusím znova teda vylézt se, kolik mám šípů, 17. A zkusím znova trefit to hnízdo. Jestli náhodou vylítne. A jestli ne, tak jsem v říti. Nevylítne. No tak počkáte, zkusím tále to. Tam jsem se trefil, zkusím trefit tu
tu. Tak a uvidíme, jestli poletí z jedné nebo z druhé strany, ale vypadá to, že ne. Takže jsou tu dvě možnosti. Buď to nefunguje díky tomu, že jsem na serveru, což můžeme jednoduše zkusit. Vlezeme do singlu. Záloha, kopie, to jsem dával na server, abych si to nepokakal. Otázka je, že já vůbec nevím, kde jsem. Já jsem v ledové vesnici. Jo. Jej, proč mi to tam píše dekodování v OBSku? Vidíte, tak se to seká. To je výhoda to, že jsem byl na tom serveru, já jsem právě v to doufal, protože jak víte, server má samozřejmě daleko kratší dohled než single, nebo klasický svět tady v singlu. A proto to tady škubí a tam ne, tak podívejte se. Nebudeme to řešit, já si vlezu tyko na server. A zjistíme to úplně jednoduše. Tadyhle si jednoduše a sprostě opíšu souřadnice. Protneme se v tom světě na ty souřadnice, kde jsem tady. To znamená, že minus 182, 67 a 1027. Blbý je, že zase mi potom padne hra, protože v momentě, kdy otevřu hru do lanky, tak potom nejde vypnout. Takže vlezeme sem. 4.9.11. Tak to bylo obráceně. Aha, byl jsem taky pěkný cvok. Tak, úplně jednou, že to vyřešíme. Blbý je, že já potom to budu se asi pravděpodobně střihnout, protože já se nedostanu tady z té hry na server, protože se zasekne hra. Takže, ač nedá se nic dělat. Aspoň, ale musíme to vyzkoušet, jinak to nejde. Ale proč vždycky zmašnu tohle? Takže, tp minus 182.67.1027. Portneme se sem. Vidíte, že mám pořád 30 šipů, tady mám dokonce víc, než jsem měl, jsem asi něco zkoušel. Zkusím tady vlézt a zkusím trefit to hnízdo. Jestli ta orlice slepičí vylítne znova nebo ne, vypadá to, že asi ne, takže jsem prostě a jednoduše ten úkol promeškal. Pojď, tref tu. To bylo málo, jsem to natah málo, co? Neletí. Takže to vypadá, že prostě ten úkol jsem prošvih a už ho nedodělám. No, každopádně. Tím pádem to bude pro tohle video asi všechno, protože jak jsem vám říkal na začátku, já teďko už budu čekat na Memonexe. A kdo jsi to sledoval? Jo, za prvý vám to ještě musím ukázat. Tohle je ještě jedna věc. Já jsem tady pořád řešil, proč je tady to sklo a tady vidět, že je tajná místnost. Já jsem si myslel právě, že jakmile v momentě, kdy sundám tu slípku, tak tady ten blbec místo toho, aby mě furt mlátil do držky, tak mi pochválí a otevře třeba přístup, že se tady zmizí třeba jedno sklo nebo tak. Jenomže samozřejmě to by nebyl Michael, že jo, by nepřemýšlel o hovadina. Připnu to takhle krásně, stačí oběhnout. Elap a tady je vchod. Prostě klasika, že jo, to jsem prostě já. Nevšímá si těch úplně jednoduchých a základních věcí, takže takhle jsem se tak krásně proleze a tady je tada, tajná místnost. Blahopřejeme, děkuji. Máme tady další diamantík. A to je všechno. Není tady něco na stlačení? Nějaký tlačidlo? Co? Není. Ano, tady se využívá těch světelných bugů. To jsem kdysi využíval na prvním světě, co byl před Atlantidou. Takže tohle to si odeznám rovnou. To sebou nepotřebuju. A koukám, že to mám pěkně narvaný. I tu oce bych možná mohl vyhodit, protože tady mi k ničemu tu nikde jinde než v tomto městě neutratím. A konec konců tam potřebujete 9 kousků, no to by vám to uznalo jako jedno zlato. Tu odměnu. Takže já teda vypadnu tady odsaď a teďko se teda dostanu k té poslední části tohohle videa. A to je ten, nebo spíš ta, oprava toho mostu. Nebo ty lávky, nebo co on to tam říká, se mu tadyhle ten běhací ten, ať jsem tam rychlejš. Ježiš, tady to všude jsem má liána, to mě to brzdí, ale vidíte, tady to funguje. No já jsem vlastně v singlu, no. Vidíte, to jsem se nevšiml. A ten myslím, že se taky netočí, na to zjistím potom. Protože, jak jistě víte, tady, já se tam dostanu tentokrát tady, protože nebudu čekat na to, že se mi tam otevřou vrata. Tam, kde je vzadu ta lodička,
Ještě se dá proběhnout, to ani nevím. Tady je ta lodička, tak tam je ten mostek vzadu, že jo? Ten, který nefunguje. A ten člobrda, ten klíčník, vrátník, nebo vrátěník, to už je jedno, co tam je, tak mi říkal, abych do města skočil pro nářadí, aby to mohl opravit. Co znamená, že jediný město, který tady je, že tohle to není město, že jo, to je jenom nějaký hrad pánů a dámů a bůh ví čeho ještě, tak je to hlavní město, které je někde tam tím směrem. Není tady schovaná truhla, pod tím není. A tam opravdu jeden krám je, prodávají tam, myslím, že se to jmenuje nářadí nebo nářadí a všemožné věcičky nebo něco takového. Ale ten krám je zavřený. Ten krám je zavřený železnýma dveřma a já vůbec netuším, nech toho bejt, tam na ně kouká. A já vůbec netuším, jak ho otevřít, protože já jsem tam to místo probíhal a tam vůbec nemám ponětí, co mám dělat. Takže jsou tu dvě možnosti, buď to teďko budu zkoušet. Já zkusím čirou náhodu, jestli... Počkej, kde je ten vchod? Kudy se tam vlastně šlo? Tady ne, tady jsou vrátka, no. Ano, vrátka, no, to je, máme koukám s Memonexem naprosto krásně společný, že přehlídáváme vrátka. Přehlídáváme, ano. Přehlížíme, error. Nefunguje to, no. A to, on to tady říká, jo, že má skočit. Kup mi ve městě nářadí, no. Což je jasný, že musím do toho, musím tam, do toho hlavního města, do toho krámku, ale ten krámek je zavřený, tudíž buď je tam někde nějaký úkol, který musím splnit, aby se mi otevřel. A nebo fakt nevím. Takže já hod asi pravděpodobně kontaktuju temného pána, protože já tam jsem v koncích a bez toho mám ponětí, kde v tom městě tam co dělat. A buď mi poradí, anebo se na to prostě vykašleme a tady předpokládám bude stejně jenom odměna diamant. Takže to se týká tohohle žádná velká ztráta. Ale na druhou stranu zase, že jo, když tady ty úkoly jsou, tak proč je neplnit? Že to napadne jistě každýho a já bych to byl taky radši, kdybych měl splněno co nejvíc toho možného, co tady jde. Ne, tady něco schovaný za rohem. Není, já jsem to mě neoblídnul. No. Takže bych byl taky radši mít to splněný, ale jak říkám, zase nemá smysl se tady někde extra trápit. Tady je truhla, já jsem si minule nevšim. Kukec salmon a string. Dobře, tak ty salmonky si vemu. A ty máš tím furt jenom brambory. No, paráda, truhlíčka. Takže já se spojím s temnopánem, možná, že mu svitne, rozsvítí se trošku naději a poradí mi. No, pěkný efekt toho slunce, pěkný efekt. Poradí mi, co teda dá dělat, případně on už mi i naznačoval, že tam jsou ještě asi dvě nebo tři velký mise, který jsem minul, který jsem ještě nenašel, takže tam asi si taky nechám poradit, protože... A teď se dostanu, no výrok máme 13 minut, a teď se dostanu, a to vypadá jako takhle ksicht. Hezky odbíhám, co? Hezky pořád odbíhám od tématu. A teď se dostanu k té další části, což je pro mě osobně velký zklamání, jak malých, řekněme v uvozovkách, nemyslím to špatně youtuberů, který se do toho vrhli a skončili velice záhy s natáčením, tak co se týká Filmlora, který mě opravdu ale hluboce zklamal, jako to jsem si o ní nemyslel, že se na to vykašle, ačkoliv ta země kostka vlastně byla v jedné verzi upravená přímo pro něj, protože tam byly hlášky, které směřovaly na jeho nick a jeho osobu. A to je prostě ukázka toho, že jsou ty lidi zvyklí hrát mapy, kde dostanou do seznamu všechno brnění, dostanou 300 staků jídla, perel a skákejte si, táhle se propláš, tadyhle uděj tohle, hoď tam i ten talesetě, tohle tohleto. A tím to haslo. Jenomže v momentě, kdy jste dostanou do takovéhle mapy, jako je tohle, kde musí přemýšlet, plnit úkoly, navazovat jednou misí na tu druhou, teď jste viděli vlastně minulých, nebo v těch posledních dvou asi dílek to bylo, že jsme se díky tomu písečnímu městu dostali zpátky do té zimní osady, kde jsem vlastně dořešil ten úkol s tím alkoholem, který jsem si myslel, že prostě jsem udělal blbě. Takže ty úkoly jsou tady propletený tím příběhem, a to, co uděláte na začátku, tak můžete klidně splnit až úplně na konci. Takže to mě jako u toho Filmlora jako hodně a dost mrzí, že se na to vykašlal, ačkoliv to byl i pro něj připravený. Ale to jsou i ostatní, jo, protože koukal jsem třeba, že Denča taky tam dotočila snad jenom jeden díl, taky se na to vykašlala, asi zjistila, že to není to, co si myslela. Z Reborn to Play taky tam, myslím, že mají asi 6 dílů, teda ty u toho nevydrželi skoro nejdíl. A pak se na to taky vykašlali, ale zase tam
nemůžu soudit podle toho, že by řekli, jo, tohle mapa nás nebaví, protože tady je hle díra. Protože to hráli ve dvou, tak je docela dost možný, že prostě jeden z nich už neměl čas, nebo se k sobě nedostali tak, aby mohli natáčet, tak se na to vykašli, protože ho to třeba chtějí hrát spolu, to nevím, nebudu soudit. A vlastně já jsem jediný, teďko kromě Memonexe, který se tomu samozřejmě vrátil, díky tomu, že začal zase točit, tak jsem vlastně zůstal, teďko když dáme stranu Memonexe, který točí chvilku teďko zase jenom, tak jsem zůstal jediný člověk, který vlastně celou tuhle tu mapu se tady hraje sám a ostatní se buď vezou s tím, že čekají na to, až co udělám já, anebo se prostě jenom koukají. Já jsem rád samozřejmě, že ta veškerá ta pozornost zůstala jenom na mě, ale zase na rovinu vám rovnou řeknu, že vůči stvořitelům Země kostky, když to takhle blbě řeknu, Nemovi a Skarkonovi, je to dost velká neústa, protože ty kluci si s tím dali tak neskutečný množství práce, který si my neumíme ani představit, kolik hodin u toho strávili, kolik toho museli několikrát předělávat kvůli Minecraftu, protože chyby, bugy a tak dále. A výsledek je takový, že po tom obrovském boomu, který byl po vydání Země kostky, to spadlo prakticky na nulu. Zůstal jsem v tom sám, kromě teďka Memonexe, a to jsem vlastně uznal za vhodný nabídnout mu tu možnost té spolupráce, protože když už jsme jenom dva, tak určitě si užijeme i vzájemně víc srandy, když to tady půjdeme ve dvou, bude to zábavnější a bude to podle mě i větší zážitek. Navíc si myslím, že když bude hrát se mnou, budeme to vycházet na obou kanálech, že mu přinesu aspoň nějakou publicitu, protože ten člověk je podle mě nedoceněný. Myslím si, že no, jak to říct. Prostě mrzí mě, že má tak málo odběratelů a že na ní lidi tak strašně málo koukají, protože on je zábavný. Má docela taky velice dobrý vtipný hlášky, dokáže si poradit taky ve spoustě situací, jako třeba vyřešil ten další kámen, co se týká těch pecí, kde já jsem se absolutně blbě ztratil. Když jsem nepochopil ty nápovědy v těch pecích samozřejmě, ale to taky je otázka toho, že já jsem nikdy takovou mapu nehrál samozřejmě. Je to moje první, vlastně naprosto první adventure mapa, není to tohle není, kterou hrajou, takže samozřejmě díky tomu, i díky tomu, že se to natáčí, tak dělám chyby, jsem nesoustředěný na to, co bych měl se soustředit a pak mi přehlídnu si nějaký ty indicie v textu nebo něco nedojde a tak dále. Někdo už na to dokonce v komentářích narazil, že je rozdíl jen tak, zajímavý tvar, jen tak si tu mapu hrát doma v klidu a číst si a probíhat si a je rozdíl tu mapu natáčet, protože v tu chvíli samozřejmě musíte hrát, musíte komentovat, aby to nebylo nudný, protože jinak sám na to, nechoď sem, není tady most, jinak sám na to samozřejmě lidi vykváknou a že jo, točit potom pro 50 zhlídnutí a 5 lajků, to taky nemá smysl, že jo. Takže to jsou asi ty dneska ty nejhlavnější informace, no vidíte, nakonec jsem se prokecal až k 18 minutám. Tudíž je mi to líto, ale tohle je asi na nějakou dobu poslední Země kostka na mém kanálu. Já teďko už počkám na toho Memonexe, až mě dožene. Ale víš co, padej. Až mě dožene a díky tomu teda, že jsme vyzkoušeli to, že na tom serveru to jde, včetně toho, že jsme přinesli informace obou hráčů, takže nepřijdeme o ty hlavně o ty věci, co máme tady, protože tohle to všechno sbírat znova vlastně už nejde, když by se připojil on do mýho světa, já ho portnul, dejme tomu někam, kde on skončil, tak samozřejmě tohle to všechno už nemá, že jo. A to je asi všechno. Takže já doufám, že to pochopíte, že na mě počkáte s tou Země kostkou, že na mě nezapomenete v tomhle směru a uvidíme se znovu zase někdy u dalšího dílu u Země kostky, kde budeme pokračovat už. Buď budeme pokračovat záhy, podle toho samozřejmě, jak se moc nade mnou slituje temný pán a poskytne mi nějaký napovědy, co se týká toho nářadí pro tenhle most, včetně těch dalších misí v tom městě, takže buď budeme pokračovat v dalším městě, ne v dalším městě, ale v dalším dílu, opět v hlavním městě, budeme plnit další mise, a nebo potom budeme pokračovat až s Memonexem a bude nás čekat teda vyházet tam ty poslední dva, ne jeden, jeden ten poslední shooter do toho portálu by se zprovoznil a půjdeme do pekla. A přesuneme se vlastně do druhé části této Země kostky, což je hezký, protože momentálně teď je tam nahráto kolik? 35 dílů zhruba, což je pěkný, nečekal jsem, že to bude tolika. A poslední dobou, díky tomu vlastně, že Země kostka byla i jediný Minecraft, který vychází na mý kanále, tak se celkem zvedla i sledovanost, což jsem rád.
A co se týká těch ostatních Minecraftů, jako je Undermine a Atlantida, tak Atlantida teďka párkrát vyšla. Co se týká Underminu, tak ne, nemusíte si myslet, že by mě to přestalo bavit a hrát nebo něco takového, ale jak víte, na Underminu to je hodně postaveno, takže já se teď rozmýšlím, co dělat dál. A samozřejmě víte, že tam rozestavený ten hrad. Teď jsem dostavil tu knihovnu a začali jsme tam na live streamu stavět to přístaviště pro tu pirátskou vesnici, takže já teď hodně přemýšlím, jak to tam zabudovat, aby to nějak vypadalo. Vymýšlím teď styl těch hradeb, plus nějaký ty věže tam budou asi dvě nebo tři. Je, ty se nedostaneš ale ven, viď. Jen se tam vykoupí, aspoň nebudeš tak smrdět. Takže proto tyko Undermine nevychází. Ale chtěl bych to samozřejmě tyko napravit, protože jestliže tyko nebude vycházet země kostka, tak to samozřejmě musí nahradit Undermine. Takže to bude asi z tohohle informačního videa všechno. Já doufám, že jsem vás nenudil. Doufám, že pochopíte ty důvody, proč nejspíš nebude další země kostka do té doby, než mě doženeme Monex a popřeji vám pěkný den, no, mějte se hezky, děkuji za sledování, za případný lajky, komentáře a tak dále. A ahoj.